Od 1. dubna spravuje Českotřebovské krematorium, patřící městu, na místo dlouhodobého soukromého pronajímatele městská společnost. Díky nutným opravám prostor budou pohřební služby a služby samotného krematoria ještě nějakou dobu nedostupné. Opravy převzatých prostor probíhají zejména v kancelářích a obřadní síni, které chce město dle slov místo starosty Josefa Kopeckého zprovoznit co nejdříve. Bohužel nikdo z nás nevěděl v momentě, kdy jsme objekt přebírali, v jakém je stavu ve výsledku, čili ty úpravy budou trvat déle, než jsme mysleli. Maximálně spěcháme, aby to bylo co nejdřív hotové, nicméně chvilku nám to ještě zabere. Začaly jakési stavební práce na úpravách těch základních věcí spojených s pohřební službou. V podstatě teďka jde o stavební práce, jde o úpravu elektroinstalace, jde o úpravu topení. Obřadní síň čeká nová výmalba a další drobnější práce. Také se řeší stav kremačních linek. Ta jedna kremační pec, která se používala, tak ta musí projít jakousi revizní prohlídkou, budou na ní provedeny nějaké částečné opravy, tak aby mohla sloužit nadále. Máme cenové nabídky na opravu stávající pece, která by nám měla 2, 3, pár let zkrátka vydržet určitě v provozu. Během té doby, kdy budeme fungovat se starou pecí, stávající pecí, bychom rádi zahájili stavební řízení na novou pec. Druhá pec, jenž se v objektu nachází, se díky jejímu nevyhovujícímu stavu nepoužívala a má být odstraněna. Nově je také na webových stránkách městské společnosti uvedeno telefonní číslo, na které se může veřejnost obracet s případnými dotazy. Než budou služby místního krematoria opět k dispozici, musí se zájemci obracet na jiné pohřební služby v okolí.